Takže ahoj lidi, jsem zase Aplepy, tentokrát no prostě takovej výměnný obchod a já to vlastně chci dát na YouTube. Takže já mám účet na Vovku, World of Warcraft Lich King, server Defender. Je to dobrý server, no to je jedno. To je něco podobného jak Drahy, jo. Tak server Defender, je tam 80 paladin, 5 GS, pak VAR 70. první level a ten Hunter 71. level. Ne, 70. level. Tak. No. A já bych to vlastně chtěl postavu na Combat Arms EU. Nejmenší level, co bych chtěl, je zlatý Ičko jedničku. Může to být i větší, ale menší ne. A myslím, že jsem hodnej, protože zlatý Ičko jednička je malý level. A já mám ten účet dobrý a mám ho rád, jo. Takže... No, to je asi všechno. Jo, když tak, ještě bych upřesnil ty postavy na můj Skype. To je, počkejte, natáčím, jo, dobrý. Můj Skype, takhle se zapište, nebo co s ním chcete dělat, co nevím. Tak tady to je můj Skype, přidejte si mě a pak mě kontaktujte a tak upřesním ty postavy. Takže zlatý Ičko jednička. Takže to je asi všechno, co jsem chtěla říct. Čau.